Dane, na úvod poprosím o krátké hodnocení dnešního zápasu. A tak my jsme vlastně v začátku vedli 2-0, viděli jsme tady bouřlivá atmosféra a pak jsme to vedení ztratili, teda myslím, že hloupě, ale já nemůžu teďka po zápase nehodnotit ten zápas, protože jsem plný emocí, ale je to škoda, že jsme si neodvezli výzboru. No. Jak na vás působil prostě jako soupeř, přeci jen nováček první ligy? Určitě my jsme si před zápasem řekli, že to prostě moc nevíme, jenomže víme, že tady je právě výborná atmosféra, že tady lidi poženou ty hráče dopředu a bylo to tak. A já jsem si ten zápas užil, ale škoda, že jsme si prostě, že jsme nevyhráli. Nakonec utkání dospělo do samostatných nájezdů. Jak jste to viděl ze své pozice? Ze své pozice prvnímu našemu nájezdu bych se asi nerad vyjádřoval, nevím, jak to bylo, takže ale ten nájezd, co jsem obdržel vlastně první gol, tak musím pochválit hráče, jak to udělal, bylo vidět, že to je zkušený hráč, naznačil mi, já jsem mu to, když to řekl blbě, sežrali s navijákem a pak si mě položil do prázdné brány, takže určitě hezký gol. Když jste se dozvěděl o tom, že budete dnes jedničkou, přeci jen nakladně Jan Cháber a stabilněji? Ano, určitě, tak Chábiš dneska dostal volno, takže já jsem se dozvěděl včera ráno. Jak se zatím díváte na první ligu jako soutěž? Vím, že jste debutoval vlastně v Havířově dnes z druhé utkání. Tak já se zatím nemůžu stěžovat, myslím kluci, že mi hrozně pomáhají a zatím nehrajeme tak špatný hokej, ale prostě chybí nám možná i trošku štěstí a bohužel dneska prostě jsme to nezvládli, ale já jsem strašně rád, že mám takovou šanci takhle v 17 letech chytat první ligu, tak si to užívám. Kdybyste tu soutěž měl trošičku srovnat například s českou reprezentační 18? Tak česká reprezentace 18 je určitě, bych řekl, rychlejší, že to je víc, že se víc honí kluci za pukem a tohle je zkušenější, už prostě vidí, to má hlavu a patu, už vidí přesně hráče, kam to dávat a tak. A popřípadně s juniorskou extraligou? Tak to bude asi to samý to bude. No. Juniorská extraliga je přece jenom víc, že to, ty kluci mladší víc jsou napumpovaní a víc bruslí. Co pro vás znamená být vlastně v seniorském A týmu první ligy, navíc ještě nakladně, který vlastně teďka spadlo z extraligy a zažívá první sezónu? Já musím všem poděkovat, je to pro mě obrovská čest a já si to strašně moc užívám a musím jenom poděkovat všem trenérům, takhle, že mi dali příležitost a já doufám, že se ukážu v nejlepším světle a doufám, že si tady odchytám co nejvíc zápasu. Tak díky, díky.